pátek byl slavnostně otevřený skatepark v Příbrami. Více se dozvíte v reportáži. Za velkého zájmu veřejnosti byl v pátek 27. dubna otevřen nový skatepark v Příbrami. Ten netradičně otevřela místostarostka Alena Ženíšková tím, že přetnula pásku s jezdem na skateboardu, a to v doprovodu zastupitele Romana Mráze. Potom ještě přítomným dětem rozdala plechovky se známou limonádou, o které byl opravdu velký zájem. A co nám o novém skateparku prozradila? Tak já jsem strašně ráda, že konečně došlo tedy ke slavnostnímu otevření, ať se nám stavba protahovala. Dnešní den je velmi výjimečný, jednak máme nový skatepark, ten stál 6 milionů korun, byl financován z rozpočtu města Příbrami a jak jsme se dozvěděli, tak je pátým největším skateparkem v České republice, takže o to větší radost, že i Příbram se může chlubit něčím větším. Vy jste se tady taky dneska předvedla, tak jak dlouho jste trénovala na skateu? Tak já jsem trénovala zhruba týden, protože jsem, jak jsem avizovala, tak jsem na tom stála před 25 lety naposledy. A myslím si, že jelikož se nám páska roztrhla ještě těsně předtím, než jsme dojeli, tak to značí o to, že ten skatepark určitě bude fungovat a pro všechny děti a že si to všichni užijou. Dneska na otevření přišlo hodně lidí, tak jak byste to zhodnotila, jak se vám líbí? Tak samozřejmě já jsem hrozně ráda a o to víc, že je tady spousta malinkých dětiček na odrážedlech, na koloběžkách, na skejte, dokonce i někdo na kolečkových bruslích a na kolech, takže já si myslím, že skatepark je velmi multifunkční vlastně hřiště a může si to tady užít opravdu kdokoliv. A čím se bude pokračovat dál? Tak samozřejmě je v plánu inlineová dráha, která povede právě tady kolem skateparku, je ve výstavbě i psí park a naváže na otevření junior klubu. Dění v novém skateparku také přihlížel starosta města, který nám prozradil, co se mu přihodilo. Včera tady byli nějací mladíci, kteří čekali, až se otevřou brány, ptali se, kdy to bude. A jsem řekl, že to bude zítra a oni řekli, tak od zítřka bude mít můj život smysl. Takže to mě docela pobavilo a evidentní je, že opravdu se tak asi stalo. No. Pak přišla řada také na veřejnost a jak vidíte, náležitě si to užívali. Sehnat něco hezkého koutu mi tují předit na dnešní den od Mystic a Juans. Kteří se vám tady představí se svým monster trakem. Takže rozhodně si to nesmíte vytvořit, nebo jak se vám tady líbí? No, zatím je to dobrý. Líbí se mi tady a nevím. Mně se tady teda taky líbí. Naučil jsem se tady nový trik Rock to Fakey na velkém rádiusu a chtěl jsem jet někdy znova. Je to tady hodně hezký a to je všechno. Mně se tady hodně líbí a jsem rád, že to předělali. Je to tady hezký. Moc se mi tady líbí, je to tady hezký. Prostě se mi tady líbí. Tak se líbí trošku blbý. Už to chápu, děkuju. Tak kluci jdem, pojďte nějaký best trick, předveďte se. Prostě je nepřítel rychlosti. Jak vidíte, skatepark bude otevřený v letním období od 6 do 10 a v zimním období od 6 do 8. Dnešní otevření skateparku se velice vydařilo. Přišlo mnoho lidí a jak vidíte za mými zády, všichni si to moc užívají. Pro zprávy Příbram, Veronika Bonková.